den, já vás vítám u mého nového videa a dneska je to první video z našeho domečku. A po dlouhé době to bude video o cvičení, protože vám dneska chci ukázat pár cviků na problematický partie, což je spodní bříško a boky, takže já myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit. Tak začneme teda spodní části bříška a začneme takovým lehčím cvikem na rozehřátí. Vždycky, než začneme cvičit, tak je důležitý se protáhnout nebo zahřát tělo. U každého toho cviku musíte správně dýchat, vždycky, když zabíráte nejvíc, tak vydechnete a když jste vlastně v tom klidnějším módu, tak se nadechnete. No a všechno pojedeme teda 15krát a 3 série. Tady toho prvního cviku si teda sednete vlastně na zadek, zvednete nohy, které držíte u sebe a kmitáte takhle, jak vidíte, rukama. Ale musíte se na to soustředit, aby vám to fakt bralo to spodní bříško, jinak ten cvik je v tomhle ohledu úplně k ničemu. Tak u dalšího cviku si lehneme teda na záda, podložíme si záda a zadek rukama, no a jdeme takhle navrch do svíčky a potom natáhneme nohy. U tady toho cviku je strašně důležitý mít položený záda a ne prohýbat je. Tak u dalšího cviku si vezmeme cokoliv, co máme po ruce, dáme si to takhle k nohám, opřeme se o ruce a spojíme nohy a děláme takový půlkruh. Tak k dalšímu cviku budeme teda používat tady ten míč ke cvičení, pokud ho nemáte, stačí použít polštář. Dáme si ho mezi teda lítka, lehneme na záda a u tohohle cviku je zase důležitý držet ty záda na podložce a neprohýbat je. Tak a teď se dostáváme teda už k cvičení na boky. Tady takhle si stoupneme na ruce a na špičky a vykopáváme nohu směrem od sebe. Tak u tady toho cviku můžete použít gumičky, pokud je máte, a stačí si je navlíct teda na stehna a nohy takhle jenom odděláváme od sebe. U tohohle cviku si lehneme na bok, podložíme si hlavu jednou rukou a odděláváme zase nohu takhle směrem na vrch. Aby tyto cviky byly teda účinnější, tak si můžeme zase dát gumičku, stačí dát na stehna nebo na lítka, no a cvičíme teda i druhou nohu samozřejmě. Tak, tenhle cvik vypadá docela vtipně, ale je mega účinný. Tady vám ukazuju, kde si zase můžete dát gumičku, no a odděláváte takhle kolena od sebe a k sobě a jo. Tak u tohohle cviku si teda vlastně takhle klekneme na jedno koleno, dáme ruce na podložku a děláme druhou nohou takový půlkruh. Tak
cause we hunnids saw me stuck. I'ma run it up, she gon' give it up. I'm like, what is love? Remember I was broke, ain't nobody give a fuck. No a máme tu poslední, můj nejoblíbenější cvik. A to je tady ten, kdy si lehneme vlastně na záda a zvedneme nohy a zadek, dáme nohy na úroveň ramenou a odděláváme vlastně kolena od sebe a k sobě. K tomuhle cviku zase můžete použít gumičku a je to daleko účinnější. Cause we are hunnids saw me stuck.